Ahojte, vítejte u dnešního videa, já jsem Anilu a vítejte na tomhle kanále. V dnešním videu si budeme dělat neona, mravence a budu vám říkat, jak se dělá rodina na telefonu a budeme skákat obíčko. Jak můžete slyšet, tak já mám mikrofon a mám i lepší kameru, takže tak. Jo, ať víte, že to natáčím přes telefon, takže moc ta grafika nebude dobrá, ale lepší než nic. Tak a můžeme začít. Já jsem se dívala, jak bude ten neon vypadat a on vypadá strašně pěkně, protože já vám to ukážu, protože prostě to nejde ani popsat slovy. On je prostě žlutej. Já si říkám, že bude třeba oranžový nebo červený, ale on je žlutej. Prostě to je best barva pro něho. A kamarádka taty mi dá ještě korunku k němu, takže jako tak, ale budu muset jít na měsíc, nebo ozvu se vám, když už budu ho dělat neon. OK, jdeme na měsíc. Já vám chci ukázat celou tu animaci, protože to je fakt pěkný. Je to prostě boží, prostě je to aj vypadá, prostě to je úplně best. Jak je ta animace celá a ty zvuky, to je úplně... Já bych to popsala, ale prostě je to úplně krásný. Takže jen si to užívejte. Já to jste slyšeli, byl prostě jenom kabel od sluchátek, protože fakt to jinak nejde. Dobrý. A koukejte, kamo, to je úplně... A jak chodíte, to je úplně směšný. Ale tady tenhle Real Moon X jsem měla na mém starém účtě, ale už ho nestihnu. Ale mohla by si koupit, no toto ne. Jsem si ho chtěla koupit, ale já už ho mám jinak jako journal, takže... Počkej, vám ho ukážu, že ho fakt mám. Musíme přejít dolů. Jo, tady ho mám prostě. Je tak. Ale já jsem zvědala, co jako je tady, protože tady to vůbec neotevřel, ale mi to docela líto, má tam být fakt nic dobrýho. Třeba shop třeba. A fakt nic moc není, jenom prostě vajíčko, takže a sbírání hvězdiček, ale to jsem už vyzbírala, takže jako nic moc, no. Ale jako jinak je to dobrý update, ale vadí mi to, že ti peti moc nejsou nic moc. Kámo, Lucy, what is this bro, ona je pašatá, já vím, že je kosmonaut, ale je to aspoň zakrytý, ona ne. Tak tím pádem může dýchat. No prostě nebudeme se komentovat a můžeme jít prostě zpátky. Tak zatím, než se mi ty questy zase ukážu, to je pro peta, tak já vám ukážu, jak se dělá rodina na mobilu. Když si rozkliknete tady tuhle šipečku a tady máte tady toho tátu, tak Great Family a máte Family, takže tak, ale můžete si, a když si nějakého jednoho člena třeba přijáte, tak si ho můžete pojmenovat tu rodinu, takže to je fakt jako dobrý. Když si ji můžete i pojmenovat, takže je to fakt dobrý když hráte třeba rodinu, takže tak. Ale mě baví hrát z jednoho jediného důvodu a dobný, že se u toho nic nenudím, takže ještě pár questů budeme ho dělat, tady se nemůžu dočkat, to je prostě best. Ale jedu zpátky si mého avatara, prostě load má avatar, bude si pro. Proč? Dobře. Jenom ať víte, že já si dám vždycky pauze, protože mi to fakt jako vadí, třeba když chodím, takže si dám teďka z bubly. Takže tak. Já nevím, proč mám prostě astronautskou hlavu, protože, no to je jedno. Ještě poslední quest a já se vám ozvu, když už tam půjdu, takže bye! Já vždycky z toho nesmím spustit oči, to je prostě boží, prostě. Jak to nebylo udělat. Škoda, že to tak není furt. Poslední quest. Oh my god, je full ground. Oh my god, já jsem happy. Já jsem prostě happy, takže jdeme. Já se vám ozvu, když tam budu. OK, jdeme ho dělat neon, já jsem úplně happy. Já neřvu, protože se bojím, že to fakt bude ušvaný video, ale OK, prvního, druhýho, třetího a posledního. Oh my god.
Oh my god, on je prostě hezký a on je hezčí než na tom obrázku, on je prostě jako nejlepší. Ta další téma, poslední, jdeme skákat obíčko, takže já vám ukážu, kde ho budeme skákat, takže já nevím, proč říkám furt takže, ale budeme ho skákat a vám ukážu, kde je. Vy, když půjdete tady takhle na hřiště a tady máte obíz a já vám ukážu přesně, jaký obíčko budeme dělat. Špatně jsem ho zapomněla ukázat, ale jdeme skákat obíčko, takže letíme. Jako mě baví sbírat ty kapičky, protože si můžete dostat nějakou odměnu. Já jsem třeba minula dostala z toho Age Potion a mě to jako bavilo skákat, ale musíte udělat 2 kola prvně a pak asi 3 nebo 4. Ale jako je to dobrý, že je to speedrun, takže jako, ale je to dobrý, jako mě to baví. A je to i rychlý, takže. Ale poslední level je fakt jako těžký, protože no, kdo by to čekal, že je těžký, tak jako, ale mě to baví mě to prostě, takže já se ozvu, když budu na konci. Jo a ještě chci dodat, že je lepší to skákat přes telefon, protože se to skáče líp, protože když jsem to hrála na počítači, tak se to hrál o mnoho těžší. Ježimaria, prostě bylo to prostě těžší, takže jako nějak tak. Takže se vás zase ozvu, když budu na konci. Já nevím, ale ono to je strašně těžký, že jak přiletíte, tak ono to. Jaj, je dobrý, už to jde? Dobrý? Tak ne. Dělám to už třeba 4 minuty a ono mi to jde skákat, takže jako dobrý, no. Jako ono to fakt jde skákat, jo, protože jak je ono, to jsou nějaké různé mezery a tak už si fakt si soustředit fakt jenom na to skákání, protože to fakt jinak vám nebude, to fakt už dělám třeba 4 minut, no už to dělám 4 minuty, takže nějak mi to jde už, takže a ok, teď tam spadnu, já vám normálně ukážu, tady vždycky spadnu, ale dobrý už, takže teď jsem, dobrý, vždycky nespadnu. Řekla jsem, že nespadnu a spadla jsem, takže jako, nevím, a já vám normálně ukážu, že fakt jako spadnu. Jako, ale zatím si jdu s vámi povídat. Jako, zase slyšeli svůj tačka, nebo jestli to slyšíte, protože jako můj brácha provokuje, takže nějak tak, takže jako ne. Ale jako mě baví, a mě baví furt padat. Já nevím, jako co mám dělat. Tak. Může být tak. Polovina hotovo. To je střední cesta. Sebrala tu kapičku a spadla. Tak to vidím. Ale ať není to moc krátký video, tak si jdeme koupit vajíčko. Ok, jsme tu. A já si jdu koupit vajíčko. Já si budu koupit tady toho. Krakat egg normálně. A ukážu vám, co mi z toho vykopalo. Jo a lidi, na konci videu vám ukážu, jakože kolik tasků musíte splnit pro jako peta. Třeba když máte legendary, uncommon a tak. Ale jenom vím, že pro common, abyste ho měli boosteen, jako tasku, tak musíte jí splnit 150, prosím vás, nelekněte se, ale bude to vás jako docela bavit, jo, ale já vám doporučuji udělat si každý den jednoho neona, no, prostě jenom jednoho full ground, třeba, ale musíte dělat jako podle mě, ale jako je to moje rada pro vás, takže vůbec jsem dneska nedělala 3 neony, ale to je 3 neony, furt má to v té hlavě. Ne, jako 3 full gram, ale to je jedno. Tak já se vás zase ozvu, když ho budu mít už vyklobaný. Takže teďka poslední quest plním. Takže já jsem zvedavá. Teď co mi padne, prosím, něco dobrýho. Prosím. No, tak to je nic, no. Tak jako mám už 2, ale tak to je jedno.
Tak ještě ke konci videu vám dám ten obrázek, takže tady ho máte. Tak prosím vás si ho ofokte alebo tak a těším se na další video a tohle všechno, tak bye!